Dobrý den, tady je Syndikat Jáma z EFT.cz a dneska chci mluvit o tom, jak vám EFT může pomoct s hubnutím. Ono vám teoreticky může pomoct s čímkoliv chcete dosáhnout, ale my se teď budeme soustředit na hubnutí a na můj kurz Příjemné hubnutí. Už z toho názvu můžete asi odvodit, že teda jako tím, že je to příjemné hubnutí, tak by to mělo být trošku jiný než takový to klasický hubnutí. A hubnutí v podstatě není nic náročného, ale spíš si myslím, že náročný na tom je to buď odříkání, anebo to něco dělání. V podstatě, když chceme hubnout, tak si můžeme nejdřív vybrat, jestli chceme hubnout jako pohybem, anebo jídlem. I přesto, že se uvádí, že 80% je v kuchyni a 20% je pohyb, tak ale záleží na našem přesvědčení a na tom, co vy chcete a co vám vyhovuje. Takže pokud vy se rozhodnete, že chcete jíst úplně stejně a chcete se jenom víc hejbat, tak vám EFT vlastně pomůže k tomu, abyste se udrželi na tom víc hejbání a abyste se teda jako hejbali. A pokud chcete míň jíst, tak vám pomůže s tím, abyste míň jedli a abyste jedli tak, jak chcete jíst. A pokud chcete oboje, no tak vám pomůže s obojím. A jak to udělá, to je jednoduchý. V podstatě v první řadě vás, co se týká jídla, EFT zbaví chutí. V referencích dole pod videem a vlastně u popisu mýho kurzu vlastně nevím, jestli to bude úplně vždycky pod tím videem, ale každopádně to řeknu. Tam vlastně třeba mám referenci paní, která, my jsme jí říkali, na kurze jsme jí začali říkat, dali jsme indiánský jméno, ta, co vdechuje chleba. A ona vlastně říkala, že každý den sní prostě bochník chleba. A jenom to, že jsme vlastně pomocí EFT jí zbavili tohodle, tý chuti na ten chleba, tý potřeby každý den sníst celý ten chleba, tak já jsem ji potom viděla o pár měsíců později na jiným mým kurzu. A ona seděla v první řadě a mluvila na mě ve smyslu, jako že se známe. A já jsem furt si říkala, já tu paní určitě neznám, jako je mi povědomá, má povědomý hlas, ale nevím. Tak jsem se pak ptala, a my si známe? A ona, no, jsem teď já jsem má na tvým kurzu na hubnutí. A teď já jsem takhle na ní začala dívat a říkám, oh, vy jste ta, co polikala ten chleba. A ona říká, no, ale už ho nepolikám. Takže obrovská změna jenom v tom. Nebo prostě spousta z nás, speciálně ženských a asi i chlapů, ale oni to tak neřeší. Na něčem ujíždí. Jsou prostě spousta lidí jsem měla třeba, že každý den jedny kaštany, takovou tu čokoládu kaštany, každý den jednu. Nebo někdo má prostě jako pitý bramburku, někdo má flašku vína, někdo má pivo, někdo má prostě, většinou to není jako, že by někdo chtěl sníst kilo salátu. Obvykle jsou to prostě nějaký prasárny s proměnutím, který samozřejmě, jako když si pak spočtete, že byste třeba půl roku nejedli, tak Ježišmarja, tak to prostě musí někde vejít vidět. Takže to je taková věc, že odstraníme vám vlastně tyhle ty šílený chutě. Odstraníme vám tu sabotáž, protože vemte si, jaký to je, jo? Začnete držet dietu. Samozřejmě hned ten den, jako obvykle, nevím, jak to máte vy, ale já když si řeknu, tak já budu držet dietu, no tak z nějakého neznámého důvodu někdo přinese nějaký dort, nebo přinese prostě něco dobrýho, nebo něco podobného. A já si říkám, no jo, no tak dobře, no tak tohle ještě s ním a začnu potom. Jo, takže takhle můžeme začínat bez blbnutí. Takže to je vlastně další věc, kterou my zpracujeme. To, abychom vydrželi takové ty pocity šílený, jako že nemůžu si něco dát. Když si to dám, tak zase potom mám pocity viny, že jsem si to dala. A to je vždycky jako dobrý důvod to zase zajíst. Tak když se cítím vina, tak už jsem to snědla, no tak už nemá cenu jako... No tak nevadí, tak si dám už dneska jídlo a začnu zítra od nuly. A nebo to už nemá zase cenu začínat od nuly. Nebo, jo, protože to je zase, někdo to vydrží třeba měsíc, je v pohodě a pak to jako s něčím zkazí. Já říct jiný slovo, ale si to domyslíte. No a řekne si, no a tak a už můžu začít od nuly, to už nemá cenu. Tak je, jako v podstatě hledáme vždycky výmluvy, jak už s tím přestat. Takže to jako úplně není ideál, jako když teda jako chceme něco změnit, tak by to mělo být nějakým způsobem, který nebudeme jako jenom hledat výmluvy na to, aby jsme s ním přestali. Já jsem to také zažila milionkrát, že vždycky, tak začnu chodit cvičit. Vzala jsem si osobního trenéra. Jako kdyby to věděl, tak mě tak zrušil asi na čtvrtým sezení, nebo setkání, že jsem
no, prakticky měsíc jsem nebyla schopna jako zvednout ruce, jo. Asi po 10 dnech jsem poprvé zvedla takhle ruce, že jsem se mohla učesat. 10 dní jsem vůbec jako nebyla schopna a to samozřejmě po EFT a tak, jo, toto jako EFT a všechno a díky tomu jsem prostě ty ruce jako byla trošku schopná zvednout. Ale měsíc jsem byla prostě úplně jako odrovnaná. No tak jsem říkala, no tak tam už teda jako nejdu. Ale i kdyby to asi nebylo takhle, tak pravděpodobně najdu nějaký jiný důvod, proč tam jako nemůžu jít, znáte to jako. No a pak jsem šla do posilovny, a pak jsem nastydla, a pak jsem si říkala, no ještě nemůžu hned, když už je mi dobře, tak tam zase hned nemůžu vlítnout, tak si ještě jako chvilku dám pauzu a bla, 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 známe to, že jo. Takže tohle všechno je vlastně to, s čím EFT krásně pomůže. Pomůže nás prostě jednak těch, jakoby, zbavit se těch chutí, kurz nám umožní kurz příjemného hubnutí, což nemusí být úplně ve spojitosti s tímhle videem, ale umožní nám najít si to něco, co mi vyhovuje. Prostě najít si něco, co mi vyhovuje, u čeho chci zůstat. A nebo teda jako další věc je, proč vlastně chceme hubnout? Jako, co tohle je za kravinu? Jo? To se jakoby, jako, asi bych to neměla říkat, že tady dělám kurz příjemného hubnutí, ale dobře, já, jako, samozřejmě, že některý fakt jako chceme. A některý, prostě já to vidím, mi přijde na konzultaci jedna ženská, druhý den přijde jiná ženská, jedna dobře váží 80 kilo, druhá váží 50 kilo a obě chtějí zhubnout. Ale obě mají úplně stejný důvody a víceméně to většinou není jako úplně o nich. Jo, je to samozřejmě, že každá, když jsme hubená, se cítíme jako super, ale ve své podstatě jako jsme spokojení, jsme živí, jsme zdraví, ale já to říkám, to řeknu teď, jo, ale jako zacpěte dětem uši. Já říkám, většina ženské víte, proč hubne. Protože vždycky nějaká svině je hubenější. Doufám, že to někdo neslyšel, jinak kdo neměl, vaše děti. Prostě většinou to tak je, prostě pořád se srovnáváme s někým, pořád se srovnáváme s těma modelkama, no tak jako chceme hubnout. Ale zase na druhou stranu je, že občas jako se něco stane, ujede nám to. Máme nějakou svou takovou klasickou váhu a něco se stane prostě a jako trošku to ujede a teď je třeba to vrátit, protože jsme na to zvyklí, chceme prostě zpátky jenom to, na co jsme zvyklí. Takže o tom je příjemný hubnutí, o tom je vlastně to, jak EFT funguje na nadváhu a na hubnutí. Obvykle není jako moc jako taková představa, že půjdu na jednu hodinu terapie, není úplně ideální, protože to hubnutí je proces a já vždycky doporučuji, aby během toho procesu se chodilo. My ještě v institutu doporučujeme v kombinaci s hypnózou, to je naprosto fantastický. Musím natočit video o tom, jako, ať se nebojte hypnózy, protože třeba já v létě jsem si nechala dělat hypnózu na hubnutí a celý léto jsem jenom dělala to, že jsem ležela, četla, žrala a hubla. A pak jsem to spočítala, já jsem si tam dala, myslím, 12 deka na den? No, teď si úplně nejsem jistá. Po měsíci jsem se zvážila a měla jsem, myslím, že 3,6 kg míň a pak jsem se spočítala ty gramy, co tam mám v té hypnoze na den a ono to vyšlo ale úplně přesně na den. A pak jsem to přestala a přestala jsem všechno dělat a jakože v pohodě. A teď jsem si říkala, že zrovna musím zase začít. Takže takový úplně ideál. Fakt jako, ne, že musíte chodit každý týden na terapii nebo na konzultaci, ale jako ideál by byl jako říct si dobře, tak jako chci, aby se to stalo mu nějaký nový životní styl a vím, jaký to je. Je to super, když budu mít někoho, kdo mě podpoří, udělají mi hypnózu, budu si ji pouštět, budu prostě na sobě pracovat, vždycky se konzultuju se svým terapeutem, jak to dopadlo, odťukám, co je potřeba, stresy, které vedou k tomu, že se budu přejídat, pocity nedostatku, pocity ochuzení, že si nemůžu dát prostě to něco, pocity, že jsem si to dala, teď jsem teda jako marná a můžu začít znova. A všechno s tím vším vlastně může pomoct EFT. Ať už je to EFT samotný, nebo EFT ve spojitosti s příjemným hubnutím, s tím mým kurzem, tak s tím vám pomůže krásně. A nejenom vlastně s jídlem, ale s jakoukoliv závislostí. Ale teď mluvím jenom o tom jídlu a o nadváze. Tak, a teď se jdu najíst. V rámci diety.